Nová městská radnice se už co nevidět zaskvěje v plné kráse. Pokud chcete vidět, jak probíhá dokončování vnitřního vybavení, zůstaňte s námi. Během roku se nevzhledná budova obchodního domu Máj proměnila na krásnou moderní budovu nové radnice. Jak probíhají závěrečné práce na dokončení celé stavby? Tak já si myslím, že jsme se konečně dočkali, že už je vidět, že stavba je téměř dokončená. Dodělávají se drobné věci, jako jsou terénní úpravy, sadové úpravy, obklady dřevěných prvků na terase. Bylo zahájeno přejímkové řízení, které vlastně bude dnes ukončeno, s tím, že samozřejmě dodavatel má nějaké resty, drobnosti, musí se někde domalovat nátěry, opravy a tak dále. To má podle smlouvy nějaký termín, teda kdy může tyto věci dokončit. Včera bylo dokonce zahájeno stavební řízení, to znamená, že je předpoklad, že do 14 dnů by měly být teda jak stavba skloudována, tak teda odstraněny v naprosté většině všechny závady. Jak bude nový městský úřad vybaven? Vybavení radnice bude jako výrazně modernější, než teda jsou stávající prostory. Už na vstupu bude lístkový systém, včetně vyvolávacího systému, jak teda pro odbor dopravy, tak pro pasy, pro občanské průkazy. Budou nad každým okýnkem, teda bude číslo, kde teda bude občan teda obeznámen, kdo ho bude vyřizovat. Přízemí dál jsou takové věci, jako je bufet pro zaměstnance i teda pro návštěvníky. Máme tam dva krásné výtahy v objektu, skleněné schodiště. Pak teda ve dalších patrech jsou klasické kanceláře, ve třetím patře mají kanceláře teda starosta a místostarostové, zasedací místnosti, takové ty menší, a v posledním patře je teda velká zasedací místnost, která bude současně sloužit jako obřadní síň. Přízemí nové radnice budou umístěny ty odbory městského úřadu, které jsou občany nejvíce navštěvovány, tedy odbor dopravy, sociální odbor, pokladna, podatelna, informační centrum a podobně. Výměnu cestovního dokladu či občanského průkazu si vyřídíte ve druhém patře budovy. Třetí patro poskytne kanceláře vedení města, ekonomickému odboru, krizovému řízení města a podobně. Každé patro je laděno do jiné barvy. Budoucí obřadní síň v nejvyšším patře budovy umožňuje vstup na střešní terasy s vyhlídkou na střed kralup. Vedení města plánuje uspořádání dne otevřených dveří na nové radnici po jejím zprovoznění, aby si nově vybudované prostory mohli prohlédnout i všichni zájemci z řad veřejnosti.